Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Jedi Total War. Warhammer, to není ta hra, to je Kingdom. skvělý začátek. Kingdom New Lands, skvělý začátek, útočí. Ty bláho. Jsme měli postavit ještě tu kamennou zeď. Palte, na co koukáte? Oni už zdrhaj, ty rytíři už zdrhaj, všichni zdrhaj. To se nepovedlo, vysunutá obrana se nepovedla. Já jim dám asi prachy. Kolik jich tam je? Dva? Dva zlaťáky jim budou stačit. Ne, kam jdeš? On si to chce vzít ten... Ne! Au! Vem si to. Tak, lepší ztratit dva zlaťáky, než přijít o tři zakladivo. Tak. Skvělý začátek. Úplně bombastický, ten nejlepší začátek, jaký jsme si mohli přát. Ty vole. Ach jo. Tak, vlevo taky útočej. No, teď veste katapult, vy. No, a vy tam běžte spát. Já bych vás normálně hnal. A je neuvěřitelný. Peníze, dej sem peníze. Nikdo nemá peníze, protože já nemám žádný lovce, to je tím. Já potřebuju lovce. Já mám sice rytíře, ale nemám lovce. Nemám ty, kteří by... Ty bláho, tady je lidí. Máme vysokou nezaměstnanost, prosím pěkně. Dej to... Kam? Běž doleva, doprava, jsi... Frustrace. No, tady aspoň něco máme. No, ty bláho, ty s tím... Wow. Musíme dostavit ještě tu zeď. Já furt chci říkat kovovou, ale kamená zeď samozřejmě. Tak, a mohli bychom tady začít ještě teda kácet tohle, aby se tady vytvořila opět políčka lovná. Jo, a lučníky hlavně musíme jít verbovat teda. Katapult snad brzy dovezou. Už ho vezou! No, tady jsi k ničemu, běž lovit doleva, vlevo tě potřebuju. No, dík no, to jsi teda frajer. Ta farma je tady taky k ničemu, ach jo. A proč tam nefarmařejí něco tak úplně, Bych mohl, běž doleva běž. Co stojíš, jdi. Nebo jde zase doprava. Ach jo. My tady žádný lovce nemáme, co? Ne, tady prostě králíčci si tady... máme tady lovce jednoho, dobře, super. Ten má peníze nějaký, hezky ještě nějakýho. Vy říkáš, že jenom jednoho. Jenom jednoho. Ach jo, proč? Ale ten je dobrý tady. Tihle jsou absolutně neschopní, tady stojí. To je blbý, že oni neloví, to je škoda. Nic, jdeme upgradeovat tu farmu. Počkej. My jsme přišli o ty farmáře. My jsme oni museli přijít, jak probourali tu zeď. A oni tam museli stát s těma lučišníkama, idioti. Ty vole, normálně to já bych už na to... Musím si nechat peníze. Nějaký aspoň těhle pár drobných, kolik jich je tam? Pět zlaťáků. Kdyby náhodou tady to prorazili, tu naši linii frontovou, už asi prorazej. No a ten se samozřejmě dá na to, takže tady není zase žádný lovec. Ne, tady jsou, co to je zač? Jak to, že mají tolik peněz? Je to možná z těch stromů, co měli kácet. Asi to tak je, dobře. Tak, musíme ale rychle, kolikátý je vůbec den, je nějaký 11, 10. den, musíme trošku zrychlit to tempo. Musíme možná zariskovat. Tady to bude chtít tu zeď vylepšit asi co nejdřív. Aby tady byla co nejpevnější, protože je to hodně daleko. A nemáme tady tu věž hnedka u té zdi.
Což je otázka, jestli, no, vylepšovat kvůli tomu, že to má víc hit pointů, ale zase je to větší, takže se jim bude blbě střílet, no. Ach jo, musíme, no. Věž, postav to. Tu věž pak musíme vylepšit. Aspoň, aby tam byly dva. Aby kdyby náhodou se to jako probouralo, no, kdyby to náhodou probourali, tak aby tam jim kryli ten ústup. Což se sice asi určitě nepovede, ale víte co. Aspoň to bude cool. Bude to vypadat akčně. Dobře. Peníze. Nikdo nemá peníze. Kde ten lovec? Tady. Jediný lovec. Jediná naše záchrana. Jediný náš příjem peněz. Ty čeče. Třeba naverbovat ty. Farmáře. Farmáře. Je vždycky zajímavý, že člověk má buď to problémy s nedostatkem lidí, nebo s nedostatkem peněz, nebo prostě vždycky má nějaký nedostatek něčeho. On tam zase nejde. To je jako fakt, ne, jde, že by, běž prosím tě, běž, vypěstuj mi bramboru. Nebo zlaťák, to je jedno. No. Tady postavíme druhou farmu, tady postavíme třetí farmu a budeme největší farmáři v okolí. To je super. Hele, máme tady lovce, který nemá co lovit. Ptáky by mohl lovit. Lov ptáky aspoň. Ach jo. No, lučišníky musíme naverbovat asi, no. Ale tady nám vznikl palouček, tak aspoň je, tak stří, tady máš králička, proč ho nezabije? Zap králička. Ach jo. Taky neblahý tušení, že možná bude měsíc krvavej teďka, to vypadá. Eleme se farmařínám. Dobře. Tak ještě vezmeme lučišníky. Musíme mít lučišníky, musíme vylepšit. Tak. Jeden doleva, jeden doprava, prosím pěkně. Ne, oni oba jdou doprava. Oba jdou prostě doprava. Proč by měli někdo doleva, že jo? Proč? A je krvavý měsíc, jo? Tak super, ještě na nás budou útočit. Ale kde je náš lovec? Tady je lovec. Lovče, pojď sem. Super, díky, aspoň něco. Vy se stáhněte, co jste tak vystrčený, dítě krvavý měsíc. Zlato. Potřebuju zlato. Ještě nějaký zlato tady nechal? Ne, dobrý. Útočí odsaď nebo zprava? To je otázka. Já tady hlavně taky potřebuju ještě vylepšit tu obranu, že jo? Potřebuju, nebo ne, vlastně já už tady mám tu druhou. Já už tady mám tu dvojitou, jo, už tady mám. To bude lepší, když budou útočit zleva, no. Teďka. A oni samozřejmě budou útočit zprava. To je mi naprosto jasný. A my než se tam dostaneme, to bude trvat teda. A ono to teďka je teda, ono to vypadá, že to je nějakých skoro jako každých 6 dnů pomalu. No něco takovýho. Víš, ne úplně přesně, no. Co tady? Jednou sem přijedu a budou tady všichni mrtví úplně. Toho králička si taky mohl sejmout, aspoň bysme měli zlato. Pau! Nice! Dobře, aspoň nezasahuje tu věž. Teda tu zeď. Dobře, nice, ještě králíčka jste zabili, super. Super! Super superior. Tak se mi to líbí. My jdeme tady ještě pokácet ty stromy. Šup, rychle jeden. Druhej. A třetí, dej sem ten zlaťák, můj zlaťák. Tak. Dobrý, tak pohoda, máme po krvavém měsíci, tak by měl být zase na chvíli klid. Otázka, vyslat rytíře, aby zničili ten portál, nebo ne? Myslím si, že nejsme ještě v takové situaci, abychom si mohli dovolit tu vlnu, která následuje po tom měsíci. Ta je docela drsná. Tady bychom měli postavit ještě taky obranu. Na to teďka nejsou prostředky. Ale to nejsou prostředky teď. Jak se těšil tam ten se těšil, já budu farmář, já neumřu. Ne, umřeš, budeš lučišník. A, tak, pěstuješ,
pěstuješ, ale ještě si nic nevypěstoval. Tady by měl založit druhou farmu. Otázka je, jestli půjde třetí farma tady, což si myslím, že nepůjde. Jo, což si myslím, že nepůjde. A my máme zase opět málo peněz, což je teda paráda. A musíme postavit věž, věž vlevo musíme postavit. Tady tohle katastrofa, co tady stojí. Na to nemáme ale prostředky teďka, ne? Máme všechny peníze, jsme bez peněz absolutně. Hele, lovci jsou tady nějací. Lovci, lovci a sběrači. Jo, super, nice. Ještě někdo? Ještě někdo? Hele, vy tady máte furt králíky, tak běžte dodělat. Jo, vlastně není dobrý je pobít všechny asi. Je dobrý nechat jich pár naživu, aby no, to je drahý 5 zlatíků, teďka za to nedám. Aby se mohli zase rozmnožit, že? No, jsem si teďka říkal, že bych mohl naverbovat nějaký ty bydláky vlevo, ale to je daleko. Už by nestihli zpátky. Musíme hnedka ráno naverbovat. Se nedá takhle už pak odpoledne. Musíme co nejdřív vyjet, naverbovat a oni by to pak měli stihnout. Jo, jo, ah, super. Jste už fakt dobří. Duo lovců. Tak, věž je postavená, já bych potřeboval ještě tu dvojitou věž, teda asi tady. A necháme to zatím takhle. Necháme to zatím takhle. Už jsme vyčerpali naše nezaměstnané. Ale, farma vypěstovala. Dva zlaťáky, cože? Amatéři. Ach jo. Vodo, hlavně tady celá ta naše farma, nebo celá ta naše ekonomika bude stát na tom, jak ubráníme tuhle linii, tuhle zeď. Protože jakmile padne zeď, tak je to v háji, všichni zdrhnou a všichni při tom zdrhání pomřou. Až na rytíře ty vždycky utečou jako první. Ale, takže my musíme v podstatě tady mít tolik lidí, nebo tolik obránců, aby stíhali nepřátelé zabíjet rychleji, než oni ničit tu věž. Což bude docela asi jako nesplnitelný úkol. Bude to vyžadovat hodně peněz, hodně lidí. A je tady nějak moc králíků, hoši. To se mi nelíbí. Jako. To se mi nelíbí, že tady je tolik králíků. Byste měli nějakým způsobem vyřešit už. Útok asi není. Bychom mohli ještě očekovat tu pravou stranu, teda si úplně přesně nepamatuju, kde to tam je. Ono to tam bude asi úplně až někde daleko. Až úplně někde daleko, ten portál. Každopádně ho teda zničíme. Tady je tohle. Vidíte? A tady je portál. Oh, vyplivl někoho? Nevypadá to, že ne. Oni budou útočit teďka, co? Má to cenu tohle? Ah! Ne, utíkej! Ne! Au, to bylo těsný. Jaký rychlej, on je stejně rychlej jako můj koník. Koníku, jsi rychlejší. Obětujte se, jalení, pro mě. Ah, jsme rychlí, dobrý. Ještě hlavně, abychom vydrželi. Tenhle kůň by měl mít větší výdrž. Je to lepší model, novější. Je to rok 2012 model. Má turbo spalování. Ale hoši, útočí na nás. Nebo aspoň ty, co ty tady vůbec děláš v tom lese? Vidíš, pal, no, dej mi prachy a pal, ty ses netrefil, ty jsi úplně zeschlál, ještě vzal. No to je jedno, jestli ho, no vem si to, prosím tě, tak. Jedno, jestli vezme zlaťák z něho, nebo vlastně není. Není to jedno, protože když by vzal zlaťák, já už jsem to řešil vlastně, co jednou, dvakrát, třikrát, možná víckrát. Když by vzal zlaťák z něho, tak mi to stojí dva zlaťáky a takhle mi to stojí jeden zlaťák. Ach jo. Tak. Ten portál musíme zničit, to je jasný. Teďka ale musíme, hele, praskla farma.
No, to z toho teda taky moc jako nevyfarmařil. To z toho teda taky tři, jako tí, víš, tě úplně třem toho lučišníka teda a budeme muset postavit asi novou farmu. Třebuji hodně peněz. A hodně peněz potřebuji na co? Na vylepšení obrany. Vylepšení, hele, teď zase praskla farma. O, to už je lepší, to už je krásný, ale už. Tady už se o něčem bavíme. Tak. Vylepšení obrany. A to znamená naverbování více lidí, to znamená více lučišníků, to znamená lepší hradby, lepší věže. Ježíš, co to je zase? To je zase krvavý měsíc, nebo co? Nebo den, nebo co je, tyjo? To je nějaký jako pošmourno strašný. Je večer, jsou červánky asi, nebo co? Hoši, tady musíte to ubránit, bláho. Jestli to neubráníte, tak jsme v háji, tady riskujeme. Tady máme naše farmářské projekty. Stavaře by to taky chtělo nějaký. Vždycky z něho vypadne nějaký peníz ještě. Co teď? No, teď. Můžeme si dovolit možná věnovat peníze tomu? Ne, můžeme si dovolit možná... Můžeme si dovolit zaútočit. Možná až po tom krvavém měsíci, co bude. Teď jsme moc blízko krvavému měsíci, si myslím. Takže budeme... Ty kr... Ne, peníze. Nějak moc peněz, hoši. Nějak moc peněz máme. Ne, oni mi... Ne. Já myslel, že už nebudou útočit. A oni furt útočej. Zeď musíme upgradeovat tady, rozhodně. A já jsem si zrovna začal stavět věž, že? Proč ne? Ale super, útok byl. Ničemu můžeme postavit. Věž. Věž, zeď. Věž. A můžeme jít verbovat rychle. Tady králíků. Tady farmy stavět nebudu, protože tady ty králíci jsou lepší. Jakmile jsou tam ty tři paloučky, tak je to lepší. Možná bychom... Ne, nebudeme plejtvat penězma, nebudeme šetřit hezky. Šetřit, no, jsem mohl dát bankéřovi peníze, že jo. Kde je ten tábor? Tábore, tady seš tři, aspoň ne, dva jenom, ach jo. A tam je hnedka portál vlastně, takže... Zase zpátky, dobře už. Hele, jako mohli byste trošku přidat do kroku, ne? Jako ještě dneska byste tam mohli dojít, protože kdyby se tam došli zítra, tak už vás zabijou. Tak, kůň udaven, to se znal snad poprvý na týhle, na tomhle ostrově. Je strašný borec ten kůň. Neskutečný borec. Tak. Nabereme zase finance. Tak, tady máme upgradeováno, to je super. Tady to ještě necháme. Dáme bankéři. Tak, už víc nechceš. Dobrý, tak si to tam nastrkej. Farmaříme. Prasklo pole, super. A my budeme muset poslat... Možná postavíme tohle, když máme ty peníze, proč ne? A budeme posílat lidi do toho, bude útok, že jo, bude útok. Tady by měli z toho padnout tak nějaký peníze, tenhle ten to povraždil tady zase všechno, troška jenom. Tady to prodloužíme zase, tady určitě to tady vykácíme, teďka už ne, teď bude zase večer, ale příště. Já čekám, až bude krvavý měsíc, protože ten by neměl být nějak extra silný asi. Hele, mohli bychom ještě postavit tu věž. Lepší. Určitě. Máme stavaře. Je dobrý teda, co se mi líbí, že i když ty stavaři jsou jakože na ovládání toho katapultu, tak jdou stavit, když se vedle něco staví. To je super. To jsem teda upřímně očekával, že se tak nestane. Tak. Teďka po nedostatku peněz mám... Tyhle, teď jsem tam teďka byl a nic jste mi nedali a teď mi dáváte zase. Ty vole.
že po nedostatku peněz máme teďka zase nedostatek pracovní síly. Ten sem běží proč jako? Jo, ten běžel vlastně doleva stavit tu farmu asi. Jo, výborně. No to běžel sem, ten mu šel asi pomoct. Mhm, dobře. Tak, no, máme dva nový lidi, to je málo. Já bych potřeboval aspoň tak 6 lidí, 8 lidí. Teď bych je uživil už, uživil. Peněz už máme teďka dost. Tak co, bude útok? Ty vole, oni to tak stíhají, normálně, skoro vůbec ne. Dělej, běž. Běž, nezastavuj se! Au, au. Běž. Pal, nice. Pal. Ty kráso, to je super. Dobře, útok v pohodě. Útok v pohodě. Asi já naverbu jednoho lučišníka a jednoho farmáře. Abychom to tak nějak rozdělili. Podpořili obranu a podpořili ekonomiku. Tak, no a stále není krvavý měsíc, což je teda škoda. Možná bychom mohli začít stavit loď, co? Ale asi jako úplně ne. Tady byl útok? Já se bojím, že budu mít dva krvavý měsíce po sobě teďka a to by nedopadlo asi dobře, protože už se nám to jednou stalo. A co myslíte? Nedopadlo to dobře. Takže to radši riskovat nebudu a počkám na ten krvavý měsíc. Uvidíme, jak teda dopadneme. Jestli nás nějakým způsobem... jakoby nám poškodí tu obranu nebo něco. A budeme se muset z toho se dostat. A nebo zdali to přežijeme úplně bez problémů. Pokud jo, tak budeme moct zaútočit. Hele, on tady postavil tu farmu. No ty bláho. No, my můžeme asi zatím teda začít tady stavět takhle. No, to jsem neměl. To jsem možná ještě neměl stavět, protože já nemám lidi, že jo. Pojď sem bankéři. No, to je hezký, že mi to dáváš, ale nemusíš mi to dávat. Tak, já potřebuji lidi, no, já nemám lidi, jo, no, to je blbý, víte, co bude blbý? Když o něco přijdu. Když mě probouraj, jo, no, to taky nemůžu, protože nemám lučišníky, aby šli nahoru. Mám lučišníky, ale to bude z těch lovců. To nevadí. To nevadí, protože to bude trojitá obrana tam. Těch lovců je tady docela dost. A oni jsou docela dobří. Že jo, že jste dobří. Ty krám, vy jste úplně liboví. Úplně luxusní. Tady padá tolik peněz, že snad i ty králíčci budou tady už nosit ty peníze. Vždycky přijdu ke králíčkovi, ten vyhodí 10 zlatáků a... To máš za mě, a za mé syny, a za mé vnuky, a za mé pravnuky. Za generace, které po mně přijdou. Tak, hoši, stavte. To by mě zajímalo, jestli teďka, jak to dostaví, jestli to bude ještě upgradeovat. Protože předtím to nešlo už upgradeovat tyhle ty věže. Tak šup, dostavte to už. Dostavte to a už to zakončíme dneska tu epizodu. Helejte se, nejde to upgradeovat. Ach jo, škoda. Jak já upgradeuju tu věž na... No víte co? Na tu balistu, jak tam byla. Dobrý, helejte se. To je všechno pro dnešek. Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom New Lands. A teď se mi to povedlo, super. A co? A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.